Ahoj, děti! Podíváme se na stranu 9, cvičení 1. Přečteme si zadání. Rozhodněte, který zápis je správný. Prohlížím si první úlohu a mám rozhodnout, zda bod O leží na polopřímce PR, nebo bod O neleží na polopřímce PR. Tak se na to podíváme. Bod O je zde, no a polopřímka PR má počáteční bod tady v bodě P a směřuje přes bod R. Ještě si to barevně mohu zvýraznit, takže bod P a směřuje přes bod R. Tak, no a to je jasný. Bod O neleží na polopřímce PR. Jdeme dál. Bod T leží na úsečce ST, bod T neleží na úsečce ST. Tak se nejdřív musíme podívat, kde ta úsečka ST je. Takže úsečka je od bodu k bodu a samozřejmě tam náleží i její krajní body. Tak, když se na to takhle podíváme, tak bod... Je krajním bodem úsečky ST proto patří úsečce. No a podíváme se dál. Chviličku si můžete přerušit video a zkusit si to vyřešit a za chvíli se do toho pustíme společně. Tak. Mezi čím jste se rozhodovali? Zda bod y leží na co to je přímce. XV a nebo neleží. Tak a teďka, co to je ta přímka XV? To není jenom tahle ta část. Přímka XV může být popsána dvěma způsoby. Buď malým písmenem, takhle někde bokem, a nebo pomocí dvou bodů, které na ní leží. Tak a už to vidíte. Přímka je totiž nekonečná, takže bod y, který leží zde, náleží té přímce. Podíváme se pro jistotu na řešení, svítíme zeleně. Takže co jsme si zopakovali? Zopakovali jsme si zda víme, zda bod leží nebo neleží na polopřímce, úsečce nebo přímce.